Středa podle Barbory Tachecí. Vláda schválila národní strategii kybernetické bezpečnosti do roku 2020. Mezi hlavní cíle patří posílení spolupráce se soukromým sektorem, ochrana národní kritické infrastruktury, informačních systémů a také aktivní mezinárodní spolupráce. Pro ilustraci, česká policie loni zaznamenala 4348 případů kyberkriminality, což je trojnásobné množství proti roku 2011. Vláda rozhodla, že příští rok začne fungovat speciální policejní útvar pro boj proti kybernetické kriminalitě. Bezpečnost informačních technologií byla tématem na dnešní konferenci Security v Pražských Vysočanech. Ochrana dat zaostává mimo jiné u mobilních technologií a podle odborníků se v praxi stále setkáváme s mobilními aplikacemi, které nedodržují ani základní bezpečnostní zásady a postupy. Mým hostem ve studiu je Lukáš Bláha, konzultant v oblasti IT bezpečnosti, který na konferenci přednášel. Dobrý den, zdravím vás, hezký podvečer. Vy se zabýváte takzvanými penetračními testy, kterými ověřujete kvalitu mobilních aplikací. Co to je? Nejsou to takové fiktivní hackerské útoky? Ano, máte pravdu, dá se to tak říct, že v podstatě penetrační testování je simulace hackerských útoků a postupů, které se využívají v kyberprostoru a kyberkriminalitě. My, náš tým v AEC, se zabývá především penetračními testy jak webových aplikací, tak mobilních aplikací, které jsou aktuálně velmi v kurzu. A proto si myslím, že je poměrně důležité občany seznámit s tím, že bezpečnost jak webových aplikací, tak mobilních aplikací není na takové úrovni, jako bychom si mohli představovat. To je očekávatelný výstup. Otázka je za prvé, jaké jsou ty nejzávažnější chyby těch mobilních aplikací a pak hned za druhé, jak to souvisí. Jak s tím problémem hlavně je naložit. Tak. Co se týče chyb v mobilních aplikacích, tak my máme zkušenost většinou z těch aplikací, které by měly být nejvíce zabezpečené. Čili my se v AEC většinou zabýváme penetračními testy mobilního bankingu. Čili většina aplikací společností, která má nějaký mobilní banking, prošla, troufnu si říct, našimi rukami a my jsme tomu dělali nějaké bezpečnostní posouzení. Ty nejzávažnější chyby v této oblasti, bych si troufnul říct, nejsou zas tak kritické. Na ty aplikace toho internet bankingu nebo mobile bankingu je kladen poměrně velký důraz na tu bezpečnost a ty nálezy, které většinou nějakým způsobem reportujeme, mají většinou malé riziko a není třeba možné v pomocí té mobilní aplikace, řekněme, převést nebo udělat nějakou finanční transakci, zneužít toho a tak dále. Takhle, mohu do toho vstoupit teď jen s dotazem. To konstatujete, ten status quo, který je, ale ptám se, jak dalece je jistý, alespoň pro následující měsíce, protože neustále čteme, že právě prostřednictvím internetového nebo mobilního bankovnictví se různé věci státi mohou. Ano, to určitě souhlasím. To je problém celkově informačních technologií a toho vývoje, protože dnes a denně se nachází nové zranitelnosti, útočníci nachází nové cesty, jak ty bezpečnostní mechanismy obejít, vyhledávají chyby v tom softwaru, v těch aplikacích, které tam jsou, protože žádná aplikace není naprogramována bez chyb a ty chyby se tam vyskytují, jde jenom o to, jak velký mám tým, jak moc vynaložím prostředků, ať už finančních nebo časových, na to, abych nějakou chybu v tom daném softwaru odhalil. Za nás jednotlivce, jenom se ptám, co můžeme jako koncoví uživatelé vlastně udělat pro zvýšení bezpečnosti svých, řekněme, mobilních dat? Když se budeme bavit o mobilních aplikacích, které v dnešní době jsou to hlavní, co nám vlastně umožňuje tu funkcionalitu veškerého bankovnictví, řekněme sociálních sítí a tak dále, tak tam je problém, že ten uživatel
tu bezpečnost nějakým způsobem nedokáže posoudit. Protože ten uživatel tu znalost nemá a musel by to posoudit ze svého hlediska. Čili musí se spolehnout na to, že systémy, které ho obklopují, které nakoupil, jsou bezpečné. Ano, víceméně mu nezbývá nic jiného, než důvěřovat vývojářům a tak dále. Říká Lukáš Bláha, konzultant v oblasti IT bezpečnosti. I vám děkuji, pane Bláho. Já taky děkuji. Hezký večer. No a o bezpečnostní strategii proti kyberkriminalitě se aktuálně mluví i ve Washingtonu, kde probíhá.